Natáčej ho s tím. No, já to takhle zvolím, a mě vypadne totiž ten můj foťák. Dobrý, pojď sem. No to je hodnej pejsek. Pevně. Pojď tady. Drží. Má? Krásný. Aport. Aport. Tak je hodný. Drží. Ty jsi ale šikovný. A teď se to vypíná čím? Super. Mám to? Máš? Na? Honem. Nahrával, já to Perfektní, perfektní.